Má se Sluncem také velmi mnoho společného, pochází totiž z repertoáru hudební skupiny, která, jak se říká, putuje za Sluncem celý svůj život. Je to kočovná skupina, nejslavnější cikánská skupina na světě Gypsy Kings. A protože já jsem ze Severočeského Mostu a část svého dětství jsem trávil v Chánově, jistě chápete, znáte, tak díky tomu, že jsem se seznámil se spoustou úžasných cikánských muzikantů, jsem se skutečně měl tu čest setkat i s těmito legendami cikánské hudby, a tak si dovolím pozvat sem jednoho z frontmenů této skupiny. Dámy a pánové, přichází Číko Ries. Číko, dobrý den. Dobrý den. Svojím. Co netleskáš? Tleskej nebo uvidíš? No tleskejte, co je? Ty taky vyděšený. Teď udělám volare a ty uděláš oho. Pak udělám kantare a kluci udělají oho, ho, ho. Takže se připravíme. Holky, uvolníme ramena. Co ti padá dnešní pořad? Soustřed se ti říká? Nebo přijdu ještě jednou a budu tady dvakrát? Nedělej do mě nervy! Pojď, pojď se mnou, pojď. Joj, dobrý. Na co čekáš, figuro, pusto? Pienso que el sueño para ti no volverá. Y mi vida va a las manos y la cara de su. E all'improvviso del viento rapido me cevo in lei cavalare al cielo infinito volare cantare nello blu dipinto di luce qui felice di stare lassù e volando, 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 nel mica da sola, e la luna da vedere, da non vedere, ma pochi e che ne sei, e una musica luce tornando solo dalla via, ad occhi cani, volare, oh, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, oh, tohleto písničku jsem zpíval mockrát a v mnoha složeních,
A nikdy nezapomenu na to, když jsem si zaspíval i s fenomenální Gondola and Family, kde jsme s Toníčkem, s jeho sestrou a s jeho synem řádili jako černý ruce. To bylo dokonce při televizním natáčení. Takže mám jí moc rád. Původně pochází samozřejmě z Itálie. Naspíval jí Domenico Modugno už někde v 60. letech a patří mezi zlaté italské hudební klenoty. Ale když už jsem u Itálie, tak nesmím zapomenout na jednoho z největších hitmakerů 20. století. Muže, který dokonce má titul za hit století v Itálii. Jestli pak víte, která písnička je italským hitem století. Dostala ten titul letos. Je to přesně 40 let od jejího vydání. Byla vydána v roce 1977. A pokud hádáte Ti Amo, hádáte správně. A právě Umberto Tozzi bude jaksi mým hostem pro následujících několik minut.